Vítám vás u dnešního videa. Budu dělat tisky z nosy z javoru, nebo tedy my jsme tomu jako děti tak říkali. A budu používat barvy Amsterdam a Pebeo. Tak si dnešní tvoření moc užijte. A burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are dying. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away. The truth or live a lie. Just don't close your eyes and you're breaking, but you're faking. Nothing's ever wrong. And concealing what you're feeling, always standing strong. But you don't need to act like you don't bleed when you come falling down. No healing when you're not feeling anything at all. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark. And then I found the sparking. Whoa.
tohoto tisku jsem se rozhodla dodat trochu textury, tak obtiskávám nosy samostatně. Nevím, jestli to bylo lepší před nebo teď, ale mně se to takto zdá originálnější, zajímavější. Když tak mi dejte vědět, co se vám líbí víc. A budu i ráda, když mi dáte do komentářů vědět nějaký další námět na video, co by vás zajímalo, co byste chtěli vidět, jaké tvoření. Jinak moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda za like a odběr. A budu se na vás těšit dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.